Takže nazdar lidi, já vás zdravím u našeho dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme, jak nainstalovat ovladače na tady tu diagnostiku. To je vlastně diagnostika Delphi DS150E. Hodně lidí z vás mi psalo, že vlastně nemůžou propojit počítač s autem, no prostě, že jim to nějak nekomunikuje. Tak já vám ukážu, jak vlastně nainstalovat ovladače. Takže z té diagnostiky si vezmeme tady ten USB-čkový port. Strčíme ho do notebooku. Tak. Delfinu můžeme vypnout, není potřeba vůbec. Nemusíte být ani připojení k autu, stačí v pohodlí vašeho domova. Tak, klikneme na ikonku Start. Tady dáme správce zařízení. Tak, klikneme na ní. A tady se nám ukázalo Autocom CDP plus USB. Na to klikneme pravým, dáme aktualizovat software ovladače, vyhledat ovladač v počítači a tady najdeme cestu, kde vlastně máte nainstalovanou tu diagnostiku, tu Delfinu. V mém případě se jedná o dokumenty, takže já tady někde musím najet na dokumenty, takže balíček, to je můj název počítače, dokumenty, diagnostika Delphi a tam by měl být Delphi Cars. Tak a tady je driver. To vybereme, dáme OK, včetně podsložek, necháme zakřičnutý, dáme další. Teďka se nám to instaluje. Chvilku počkáme. Nainstalováno, tak paráda. A teďka by se nám tady měl objevit ještě jeden. Jo, tady. Další vykřičníček USB Serial Port. Na to taky klikneme pravým. Nebo ne? Co se nám teďka děje? Jo, ono se nám tady snaží nainstalovat Windows Update. Ale my to přeskočíme, protože ten Windows Update to stejně najde. Takže počkáme. Tak, nebyl mazen ovladač, super. A teďka můžeme zase kliknout pravým, aktualizovat software ovladače, vyhledat ovladač v počítači. Teďka se nám to zapamatovalo tu cestu, takže to je dobrý. Dáme další. A je to. Tak a teď vidíme, že to je vlastně i na komportu 3. Jo, takže to je všechno k tomuhle videu. Doufám, že se vám tady to video líbilo, že jsem vám pomohl a těším se na vás u dalšího videa příště. Tak zatím.